Co tedy dělat? Přátelé, co dělat? Východisko je velmi jednoduché. Pojďme všichni společně udělat alespoň na platformě Alatra TV opravdu občanskou televizi, celosvětovou televizi, kde si v tomtéž programu o klimatu o tom budeme moci navzájem otevřeně a upřímně promluvit. Žádná zbraň současnosti, a to i ta nejperspektivnější, není schopna zastavit na lidstvo blížící se klimatickou katastrofu. Co bude potom? Neštěstí. Jestliže lidstvo překročí tuto hranici nenávratně, řeknu to jednodušeji. Matky budou zabíjet své děti a děti zabíjet své matky. Myslíte si, že se to nestane? Jedna věc je, když sedíte na gauči nebo v kuchyni. Na tom nezáleží. Máte prostřený stůl, máte co jíst, máte vodu, je vám teplo, máte pohodlí, jste v bezpečí a je vám jedno, že se někde ochladilo. Vy na to hluboce kašlete. Kašlete na to, že tají ledovce. No trošku to zatopí. Já ale nežiju na pobřeží oceánu, že? Především, když tam nežiješ, můj příteli. Ale nebude ti jedno, věř mi, až to přijde. A už nic nebude možné změnit, když se zvednou masy. Miliardy lidí z jedné strany na druhou při hledání jídla a vody. Tehdy vám nepomohou ani peníze, ani nic jiného. Chcete? Poslouchejte. Nechcete? Rovnou to vypněte. Proč byste poslouchali? Sektáře. Sektáře Maséra. Že? Dobrý den, vážení přátelé. Dnes je s námi ve studiu Alatra TV vážený Igor Michajlovič Danilov. Dobrý den. A žena. Dobrý den. Přátelé, dnes bychom rádi pohovořili na téma... Mohu? Jde o to, že po jednom z pořadů, který jsme společně natáčeli s Žanou a Taťánou, se na mě obrátilo velmi mnoho lidí s prosbou, že až budeme dělat společný pořad a bude přítomna Žana, abychom ji poprosili, aby mrkla. No máme milovníky. Žano. Na žádost našich přátel. Mrkni, prosím. Ne, takhle ne. Mrkni. Děkuji. Doufám, že jste spokojeni. Poprosili jste. Promiň. Pokračujme. Chtěli bychom dnes pohovořit na téma hodnota života. Je to obzvlášť aktuální téma vzhledem k tomu, co se nyní děje s klimatem. Pozorujeme, že klimatické události probíhají po celém světě, současně v různých místech. Mluvíme teď o tom, že někde jsou horka, anomální horka, někde jsou, mám na mysli Evropu nyní, i Paříž, i Německo, Španělsko a někde naopak. To ano. Někde vyhlašují výjimečný stav. Dokonce i New York to oznámil. Jedno z největších měst. Přesně tak. 650 lokalit a obydlených míst na této planetě přinejmenším k dnešnímu dni vyhlašují výjimečný stav v souvislosti s klimatickými. S klimatickou situací. Přičemž vidíme, že také pařížská radnice v souvislosti s tím mluví o tom, že zřizuje klimatickou akademii proto, aby informovala lidi o těch událostech a potvrdila tyto klimatické události, které se odehrávají. A zde je to zajímavé. Zřizují akademii. Zamyslete se. Celou akademii. Proto, aby informovali lidi. Dnes lidem nepřináší informaci a o tom všichni vědí. A tím spíš na Alatra TV to obzvlášť dobře víme, protože naši účastníci jsou po celém světě. A máme i program ohledně klimatu, sledování klimatu a podobně. A dostáváme velmi mnoho informací od očitých svědků, kteří tam žijí, které se v médiích zamlčují. Moc dobře to chápeme a podle mě jsme s tebou v předchozím pořadu právě poukazovali na to, že média
proto zamlčují, aby se nešířila panika. No takový spotřebitelský systém. Mnozí si teď pokládají otázku, co tedy dělat? Přátelé, co dělat? Východisko je velmi jednoduché. Pojďme všichni společně udělat alespoň na platformě Alatra TV opravdu občanskou televizi, celosvětovou televizi, kde si v tomtéž pořadu o klimatu o tom budeme moci navzájem otevřeně a upřímně promluvit. Vždyť pokud je člověk informován, tak už je vyzbrojen. No není to tak? Správně jste teď řekl, ano. Ano, chtěla jsem podotknout, že se zdá, že pozemšťané si prostě neuvědomují, k čemu může dojít v blízké budoucnosti. Samozřejmě, že si to neuvědomují. Že se neberou v úvahu všechny tyto katastrofy. Nebere se v úvahu. Třeba to, co se stalo v Kalifornii, za 2 dny doslova 3 silná zemětřesení. Ale nejdůležitější je to, což je opravdu škoda, že 350 milionů lidí může být usmrceno. A tak lidé, kteří se mohou duchovně osvobodit, lidé, kteří se mohou stát anděli, mohou být postiženi kataklizmaty pouze proto, že chybí sjednocení, necení si život, nebere se vážně to, co se děje, tedy a co, jak, nakolik smutný může být konec, že místo 350 milionů andělů může být 350 milionů subosobností. Rozumíš, Žano? Pozemšťané, jak ty říkáš, jsou příliš ponořeni do egoismu. Pro ně je tento trojrozměrný život mnohem důležitější než život budoucí, duchovní. Vždyť po dobu zaměřili jsme se na tuto otázku v předešlém pořadu. 6000 let byli lidé jednoduše zombováni. Proto jsou lidé příliš zacykleni na pozemském životě a jiné nevidí a neznají. Ano, všichni cítí, ano, všichni chápou, ale momentální život je pro ně mnohem důležitější než ten, co bude potom. Chápu, že na Nibiru je to jinak, ale u nás na Zemi je to bohužel takhle. Lidé si myslí, že se zachrání. Myslí si, že někdo přijde a zachrání je, že někdo něco udělá. Bůh se smiluje. To jsou věřící. A ti, co nejsou věřící, ti si vůbec myslí, že když poslouchají to, co říkají rapsodi, kteří jsou zaplaceni, aby jim vyprávěli pohádky, že to už tu jednou bylo, že všechno bude v pořádku, že počasí se trochu zadovádí a klima se urovná. Neuvědomují si tu katastrofu, která se skutečně blíží a nechápou, proč jsme vůbec, řekněme, ještě Bůh ví, kdy otevírali tuto otázku a v průběhu tolika let se lidem o tom všem snažíme říct. Kvůli čemu a pro koho jsme vytvořili Alatra? Pro koho a na co utrácíme svůj čas a své prostředky? Začínají o nás vyprávět. Alatra. Promiňte, budu mluvit přímo. Alatra je sekta a podobně. Že to není dobré, to je špatné, straší lidi, vezmou vám byty, totalitní sekta a podobně. Již jsme ohledně toho také hovořili, že Alatra není sekta a od nikoho nic nepotřebujeme. Zopakuji, jsme mimo náboženství, mimo politiku a hluboce na to všechno, promiňte, budu mluvit přímo, kašleme na všechny tyto pozemské marnosti. Proč? Protože uběhne ještě troška času, kdy už lidstvo nebude moct nic udělat a dostane to, co si zasloužilo. A tehdy, promiňte, vás nezachrání ani jedna politika a ani jedno náboženství. Vůbec vás nestraším. Je to jednoduchý zdravý propočet. Kdo pochybuje, vezměte si statistiku za posledních 10 let a podívejte se, co se skutečně děje s klimatem, co se odehrává. A teď si vypočítejte, jak se to bude k zítřejšímu dni vyvíjet a uvidíte, že ne za 150 let a ani ne za 100 let, ale převážná většina občanů, kteří nyní žijí, se s tím budou muset potýkat. A to je pravda. Proto už tolik let bijeme na poplach a snažíme se, aby vám to došlo. Mýlili jsme se snad v něčem? Jednoduchá otázka.
O čem jsme mluvili? Bůh ví kdy. Pokud jsme se v něčem mýlili a neměli jsme pravdu ohledně téže Kalifornie a mnohé jiné, znamená to, že nemáme pravdu, znamená to, že přeháníme. Nesnažíme se vás vyděsit, v žádném případě. Pouze mluvíme o tom, že se ještě dá něco udělat. Chápu, že někteří lidé, když se na nás budou dívat, budou poslouchat své vědomí, které jim řekne úplný opak toho, co se vám snažíme sdělit my, že na tom máme nějaký zájem. Ujasněte si, co bychom my od vás mohli tak chtít. Jednoduše, elektorát nepotřebujeme, nepotřebujeme vaše peníze, utrácíme svoje na to, abychom vám sdělili tuto informaci. Co ještě tak bychom od vás mohli potřebovat? Odpovězte si na tuto otázku a pak se zamyslete, jestli jsme sekta nebo ne. Chceme-li vás nalákat, zatáhnout do tohoto hnutí nebo ještě něco? V hnutí jsou lidé, kteří cítí život, kteří chtějí žít. Jsou to dobří lidé, kteří skutečně usilují o to, aby mohli vytvořit budoucnost pro vaše děti, budoucnost pro lidstvo. Dělají vše, co je v jejich silách a možnostech, co jen mohou. A to je pravda. Co od vás potřebujeme? Pouze to, abyste se stali lidmi a žili, jestli chcete žít. To je všechno. Dát vám možnost žít. A nemá cenu spoléhat se na někoho, věřte mi. Na žádné pařížské akademie, které budou něco vyprávět, na žádné vědce, kteří budou, jak jsme říkali v předešlém pořadu, jadernými bombami zastavovat bouře. Jsou to hlouposti. Žádná zbraň současnosti, nejperspektivnější, není schopná zastavit na lidstvo se blížící klimatickou katastrofu. Co bude potom? Neštěstí. Jestliže lidstvo překročí tuto hranici nenávratně, řeknu to jednodušeji, matky budou zabíjet své děti a děti zabíjet své matky. Myslíte si, že se to nestane? Jedna věc je, když sedíte na gauči nebo v kuchyni, na tom nezáleží, máte prostřený stůl, máte co jíst, máte vodu, je vám teplo, máte pohodlí, jste v bezpečí a je vám jedno, že se někde ochladilo. Je vám jedno, že v Brazílii je minus 8. Minus 9. Dokonce již minus 9. Vy na to hluboce kašlete. Kašlete na to, že tají ledovce. No trošku to zatopí. Já ale nežiju na pobřeží oceánu, že? Především, když tam nežiješ, můj příteli. Ale nebude ti jedno, věř mi, až to přijde. A už nic nebude možné změnit, když se zvednou masy. Miliardy lidí z jedné strany na druhou při hledání jídla a vody. Tehdy vám nepomohou ani peníze. Ani nic jiného. Veškeré elektronické úspory zmizí v jeden okamžik. Jednoduše jedna erupce na slunci a konec. Veškeré elektronické peníze jednoduše zmizí. Přestanou existovat. Papírovými nikde nic nekoupíte a zlatem se, promiňte, nenasytíte a briliantů se nenapijete. A co dál, mý přátelé? Přežívat jako všichni ostatní? A kam všichni půjdou? Na co se spoléhají? Na to, že Anunnakové z Nibiru vám pomohou? Oni první odsud zmizí, jakmile pochopí, že situace je nezvratná. Dál co? Upřímně si odpovězte na tuto otázku. Vědomí vám vypráví. To se stane až někdy. Až v budoucnu. A vy se podívejte alespoň, i když jste dokonce absolutně nevěřící, ateista a podobně. Podívejte se na proroctví, která se týkala té doby. Vždyť lidé vyprávěli Bůh ví kdy o tom, co se nyní děje, a vyprávěli o tom, jak to bude probíhat. Ano, jsou tam malé časové odchylky. Je pro lidi složité orientovat se v toku času, ale mluví přibližně o jedné a té samé době. Je to doba, ve které žijeme. A to jsou lidé, kteří žili, promiňte, před stovkami let a někdy i tisíci. A my se teď s tím setkáváme, nyní v tom žijeme. A je na nás to vše, řekněme, buď to zastavit nebo sklízet, co jsme zaseli.
Dokonce i někteří politici teď začali říkat, že jsme na prahu klimatických výzev. Přátelé, to nejsou výzvy, to je rozsudek. Jediné je, že se to teď díky úsilím nachází v určité kasaci. Řekněme to takto. Avšak rozsudek je již vynesen. Ano, verdikt ještě není zcela stvrzen, ale to, co vidíme a to, co vidíme v lidské společnosti, opět klam, lež, špína a podobně, banální neúcta, diktatura vašeho vědomí ve vaší hlavě. Jenomže ono není vaše, přátelé. A opět sektářství. Celou dobu mluvíme o vědomí, snažíme se lidem něco vsugerovat, vysvětlit. Přátelé, nesnažíme se nikomu nic vsugerovat. Věřte. Kdybychom to chtěli, tak to uděláme, ale nás nezajímá ani sekta, ani náboženství, nic toho nás nezajímá. Zajímá nás jediná věc. Zopakuji to, je to šance. Šance pro vás, pro vaše potomky, šance pro lidstvo. Ale tuto šanci přežít a něco udělat můžeme uskutečnit pouze, když se všichni společně vezmeme za ruce. A pro začátek alespoň pro ty, kteří pochybují o tom, že vědomí není jejich, zopakuji, již nevím, po tisícekráté. Podívejte se do sebe, do své hlavy, odkud se ve vás bere myšlenka a zkuste své myšlenky kontrolovat a pochopíte, že nejsou vaše, ale jedině poctivě a vážně. Zkuste na něco pomyslet, alespoň 5 minut udržet svou myšlenku. Zkuste mít pod kontrolou své emoce, které nezávisí na vás, které vám se vnucují. Právě o tom hovoříme. Hovoříme a vyprávíme o tom, jak se ubránit a jak to udělat, aby lidstvo mělo šanci, aby vaše děti a vnuci i nadále žili na této planetě, aby mohli přežít. Vše je jednoduché. A ještě vyprávíme o tom, jak vy můžete přežít. To je ale vaše volba. Chcete? Poslouchejte. Nechcete? Rovnou to vypněte. Proč byste poslouchali? Sektáře. Sektáře Maséra, že? Nic víc. Vždyť kdo ví, zda říkám pravdu. Ve skutečnosti venku je vše překrásné. Klima se nemění, své vědomí máte pod úplnou kontrolou. Tak to je, ano. Proč byste mě poslouchali? Vše je v pořádku. I budoucnost máte před sebou skvělou. Nemusíte poslouchat, protože pokaždé vás odevšad straší, vás vykořisťují. Vykořisťují vás, přátelé, již 6 000 let. Před touto dobou vás nevykořisťovali, předtím lidé žili a právě posledních 6 000 let, nehledě na pokusy, nebudu vyjmenovávat všechny, ale mnohokrát se vám snažili pomoci. A čím to skončilo? V minulém pořadu jsme říkali, že v průběhu mnoha 1000 let jste vytvářeli náboženství a pokračovali jste v zabíjení navzájem. Bojovali jste za to, co není vaše. No není to tak. Někdo bojoval, bránil své vlastní. To ještě lze pochopit, ale když přicházeli a odebírali od jiných, co pak to lze pochopit? Zabíjeli jste morálku, zabíjeli jste lidskost, klesli jste hluboko, vynalezli jste zbraň, která dokáže všechny zničit. Tuto zbraň jste svěřili lidem nemravným, chamtivým, sobeckým, jejíž pýcha je až příliš velká. Není to tak? Jednoduchá otázka. Nebo to také není pravda?